Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Volong Fallen Dynasty. Myslím si, že posledního. Jako první dojdeme tamhle na věž, odevzdáme všechny cikáda šely, který nám zbyly. A měli bychom dostat tablet, poslední tablet ve hře. Tablet jsou tady takový ty poznámky. Takže vyskáčem nahoru za tím pánem. Kde je ten tablet? Aha, já mu nedal všechny. Jedna zbývá. Tak sem za ním skákneme po té další misi. Vypadá, že mu začalo hřábat na maják. Takže po té další misi sem skočíme. A uvidíme, jestli se s náma bude chtít bavit a dá tam za odměnu tablet. Já si myslím, že asi tam musí nějaký reset mezi tím. Takže bum. Dáme travel a jdeme na poslední misi, dámy a pánové. Crouching Dragon Trial. To je X vln za sebou, jo, takže opatrně šetřit lahvičky, používat ten healing, který máme. A mělo by to být všechno fajn. Zkusíme, jestli nemůžeme sumoníka. Ale nevěřím tomu správně. Takže já udělám ještě jenom jednu věc a to, že tady do equipmentu si připravím Dragon's Cure Powder, jo, který regeneruje životy, kdyby nám došly ty lahve. Tak kecu. Jsem děláš prdel. To
jako zůstalo teď. To je, proč to nevykryju? A on mi ne... já to ani nevykryju a ani mu nedám, ani mi to nedá damage, tak já nevím. A já tam ležím na zemi, ale hodinu, víš co? Po mně one hit, ne? A já tam ležím hodinu na zemi a nemůžu se zvednout, prostě no. Tak kurňa fix. Tak jo, no. Takže znovu. Ne. No. Aha, takhle. On tam má prostě jiný timing, než ho má normálně. Na tohle toho vadinu. Na ten charge. No, on tam prostě to trvá díl, než to hodí. To je už, já už jsem asi debil úplně. Jsou trošku jiný, no. Jsou trošičku jiný ty animáci.
jsou silnější, no. Mají, nebo respektive mají trošičku jiný komba. Je to podle mě odpovídající té nové obtížnosti, té Dragon, jo, protože to je Dragon Style. Tak to asi právě tím, jakoby se snaží odpovídat. Co to je za sračku? U mě prostě one hitne, ale... Ach jo... To snad přestává být zábavný, no. Ale tak... Je to prostě tak, jak to je. To je ta příprava prostě na ten správnou, na tu správnou obtížnost. Ale tenhle pán jako furt mele, jak mě sere už trošku. Jo, to byl poslední rovnou, jo. Tak to jo, potom. No, nebyl. Ty vole. Tak ale už dobrý, ne? Já jsem v jednom stunu prostě, už hodinu. Nevidím nic, nemůžu odsaď vylézt. Jsem zaseklej ovlajku, ty vole. Kriste pane.
Už dobrý, ne? Tak stůj chvíli. Já nemůžu prostě ani utočit, ale. Prostě to je permastun. Ono ti to dá prostě Dragon Power, jako Dragon Difficulty, ale ty nemáš ten gear tomu odpovídající. To je prostě úplně idiotský. Protože v Dragon Difficulty samozřejmě... Ne, to ne, snad, ty vole, jo, dobrý. Protože v Dragon Difficulty samozřejmě máš pětkový gear, že? One hit, jo? Já se prostě nemůžu healovat. Já se healnu a instantně dostanu nějaký damage. On je furt hlavně hrozně daleko. A to už je všechno, nebo ještě tady bude dalších pár vln? Já nemám hrozně rád tyhle nepřeskočitelný keci. Jo, prostě... To jsou úplně prázdný žvejky, tyhle prostě povídačky, co tady on povídá. Jo, příběhově úplně o ničem, neuvěřitelně moc. A no to je jedno. Tak, visit Hidden Village of Maut. Bla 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 bla. Tak v tento moment jsme měli dostat. Provedeme kontrolu. Flight high a hunting the great deer. To znamená všechny battle flagy a splnit všechny mise. Zbývá nám tedy collect all tablets, kdy nám zbývá jeden poslední od toho pána, kterýmu jsme dávali golden cicada shell. Zbývá nám naučit se všechny wizardries, což už nebude nic těžkýho, protože samozřejmě už jediné, co musíme udělat, je tohle a tohle, stejně tak tohle a tohle, stejně tak tohle, no prostě to nejde jako opakovat pořád dokola. Tak. V tento moment máme všechny wizardries. Zaběhneme zpátky dolů.
Zkusíme, jestli ten pán pomatenej, kterému dáváme cikáda šeli, nebo jsme dávali, už bude dobrý teď. A bude se s námi chtít bavit. Aha. To mě jsem trochu překvapen. Aha, aha, aha. Tady totiž by v tento moment, po tom, co se mu odevzali 20 cikáda šelů, jsem měl ten poslední tablet spawnout. Jo, a... Zkusíme tedy reloadnout samotnou areu od Battle Flagy znova. Jo, zkusíme tady dát prostě reload. Ještě jednou. Protože v tenhle moment máme všechno a opravdu nemáme jenom tu jednu jedinou věc, jo. Jeden jediný tablet. Golden Cicada Obsessed Hermit's Scribblings. A nevím proč, prostě se tam tak blbě tetelí a... Můžeme se podívat, že Golden Cicada Hermit Scribblings. Jo. Ty prostě nemáme. A už jsou tady. Inner Elixir, jeho Scribblings. Takže... by se měli mít i to, doběhnu na Battle Flag, protože nám v tomhle případě zbývá poslední věc. Poslední. Udělám kontrolu. Well Read a Wizard Remaster, opravdu nám tedy zbývá pouze Great Gatherings a pak samozřejmě platinová trofej. Great Gatherings, to je trofej vlastně za to, že vyvoláte všechny pomocníky. Jak to udělat teďkon v tenhle moment? Jelikož ta hra vám to úplně nedovolí, protože v každý misi nemůžete mít nutně zrovna všechny všechny pomocníky, nicméně všechny můžete mít ve Village of Calamity na Rising Dragon obtížnost. Jo? To znamená, že my si pustíme první misi Village of Calamity na Rising Dragon obtížnost. Dojdeme na první Battle Flag, tam si postupně všechny vyvoláme, vždycky vyvoláme dva, oba dva je necháme jít, vyvoláme další dva, necháme jít a tak dál a tak dál a tak dál. Jo, přeskáčeme všechny animace. Vydáme se dál. Když už tady jsem, tak... No, potřebujeme najít první Battle Flag. Pardon.
Vidíš, že všechny zbraně jsou rovnou na úrovni 7 jako upgradeu. Výtečná to věc. A Jarmory. A tady máme první battle flag. Tak, my teď uděláme co? Inventář. Tady si vyhodíme Dragon Skewer Powder. Jo, a dáme si tam Willow Branch. Tiger Seal máme dostatek. Jo, dohromady je 17 pomocníků, takže si je spočítáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Jo, a všech 17 my teď postupně vyvoláme. Takže Zangliao. Guo Jia. Teďkom použijeme Willow Branch a necháme oba odejít. Sun Yu. A Xiao Hou Dun. Necháme oba jít. Yuan a Han Dang. Cheng Pu. A Huang Gai. Sun Quan a Sunce. Cao Cao a Honging. My samozřejmě víme, že už je máme dávno označený, protože jsme je používali. Protože je máme na nejvyšším levelu, oba dva. Nebo jí a jeho. Liu Bei a Sun Yan. Oba je necháme jít. Zhang Fei a Guan Yu. A zbývá nám Zhao Yun, u kterého víme, že už jsme ho jednou použili. Tak, teďko já si tady překliknu, zdali to všechno bylo správně. A je to tak, dámy a pánové, ukážu vám na obrazovce, jak to teďkon je. A můžete vidět, že máme hotovo všechny herní úspěchy otevřeny. Takže unlock all achievements. Tento moment se podařilo. Takže toť vše. Toť vše, dámy a pánové, teďkon travel přes město. A nebojte se tu hru teďkon teprve hrát. Až teď začíná ta zábava na Rising Dragon difficulty. Teprve tady začíná to, jak to má fungovat. Budou vám padat nový předměty, nová jejich úroveň, to znamená pětkový, pět hvězdiček. To znamená i jedna vlastně abilitka navíc. Já 100% budu pokračovat,
Už to však nebude ve videu, už to nebude v návodech. Pokud chcete nějaké doporučení, build, který bych doporučil do Rising Dragon difficulty, by byl určitě postavený tady na Water Virtue, protože pokud začnete používat kouzlo, které je tady, Omnius Chill, je to hrozná sekačka na bose, jo, neuvěřitelným způsobem to ničí veškerý velký animáky a bose. Některý to dokáže prakticky one hitnout, two hitnout, takže opravdu velice, velice silná záležitost. A proč vlastně hrát ten Rising Dragon? Team Ninja je populární tím, že opravdu umějí svoje New Game Plus, respektive ono to není New Game Plus, ono je to nová obtížnost. A přísahám, určitě si to užijete a začnete víc teprve řešit buildy, itemy, jo, úplnou optimalizaci, učit se správně ten combat systém a začne to být teprve ta hlavní zábava. Takže já vám děkuju za sledování celé Wolong série a já už samozřejmě budu pracovat co nejdříve na nějaké další hře pro návody a my se u ní určitě uvidíme zase tady. Mějte se krásně, děkuju za sledování a nashledanou.